tak jo, server browser. Jseš tam, hele. Jseš tam, teď máš tyhle. Doufám, že to natáčí ve vysoké kvalitě. Já chci vidět, co jsem mohl, no. Ty to máš natáčet v té vysoké kvalitě, kurva. No, jenom fulárečko. Mohl bych, chvíli. Mohl bys, no. Jenom, víš, co jsem jich tady měl natočených a stejně jsem to všechno mazal. Tady to jde na ten, to nejde ani k tobě, že jo? Tak já jsem rady. Heart of Darkness a doprve. No, připrav si asi Noctovize. Ne, Termovize se lepší. Já jdu výšak. Takže jsi se sniperovku, je to jasný. Na 10 metrů. I've been based in Georgetown, Tanawa for a number of days now. Although this remote province avoided the type of destruction seen elsewhere in the region, there has been an almost complete breakdown in the rule of law. Terrorized by a criminal gang known colloquially as Syndicate, the Horizon Islands' under-equipped gendarmerie have long been at breaking point. Driven by a hardened inner circle of paramilitary rebels, Syndicate have seized upon the chaos. Okay, let's get started. What's the latest agenda? Well, we definitely kicked the hornet's nest. Well, wasn't that the point? Well, sure. I guess we were just taken aback by how many of those little fuckers came crawling out. So, as you can see, traffic's increased massively. We've been filtering out any actionable intel and got a few decent hits. Details? Mostly confirmed our previous knowledge. Very dispersed structure. Lots of people expecting hardware deliveries. Lots of egos to smooth over now. Warlock must have a lot on his plate. Yeah. Many demand a response. They want to hit the multinationals. Who? Dolt Green? Sure, and the rest. Everyone's a target. Anything concrete? Not exactly, but intel points to a high-level meet. Warlock. Looks like it. Blue Cap provided a location. Can you bring it up? One sec. Compound's here, east of this remote village. We have assets en route to the area now. Their insertion should be here. What's the execution? This is a snatch and grab. Sounds simple. What about NATO support? We're talking about inner circle leadership here. Ex-paramilitary types. They'll spook, easy. Small strike team's got a better chance of getting the job done. We'll get in and out with our boats. Your call. I'll connect the feed. No. No. Tak já si vezmu zase granáty. Tadá! Waiting. Já se vezmu ty granáty, které jste mi zakázali. Víš, tady si můžeš vybrat granáty? Ne. Vyberu si granáty, nečíká někomu ukradnu granáty. Já tě přes Noctovizi vidím, teda přes tu termovizi. No ale přes mířidlo. Káš? To víš jo? Počkej, já si zkusím přes Noctoviz. Proto taky hovno vidím, když střílím. Proto musím střílet od boku. Vole, to vysvětluje, proč máš sniperku. No tak jako přesnější šance strefit hovno, ale tam je své dopředu. Jo, člověk. Je to jeden člověk vpravo, za ním schodí jeden vlevo a jeden vpravo. Vidím. Mává na nás, bych řekl. A se... Nemává. Byl si pomalý. Jo? Ty zadal ty hajzle? Ne, nedal. Zmizel. Jo, tak to vyplašil. Ty zadal tady jak ty vystřelil chyba. Cože? Hele, vidí, sprintuje, sprintuje. Jako ber? Jo, nevidím. Nevím, kdo sprintoval. Ne, nedosprintoval, kdy tam chudák. Prde, on se nás schovává za nějakým stromem, já ho nevidím ten strom ani. Kurva, co je tady to? To zase nebudu pouštět na to vizi. Jo, počkej, já nevidím, vysek.
Jseš to ty, že ne, tamhle to, co to tam tak divně běhá. Já jsem tady tebe. No dobrý, já tam nemůžu tohle zmrdat, ty vole, se tam schovává. Jo, čuráku, vole. Jo, bro. Bolo. On je tam víc, čověče. Jo, to ti vít, ale hele, jeden si lehnul. Ten druhý to asi zjistil. Ne. A moje ty. Kouka. To byl ty? Jo. Ty, kurva. Lehnul. Ty vole, počkej, už tam jít neházej, vole, jsou všichni mrtví. To je pro sichr. Ještě mám 4 náboje, no, tak ty potom někde vyplejtvám. Ale co to na moje? Moje něco živýho. Živýho a hýbavýho, počkej. Jo, tady něco je. Jo, je tam něco. Já ti tam neběhnu, jo, já se tam jdu podívat. Ale v baráku bych řekl, že možná něco bude. Za barákem. No, vydáhle. Moje oblíbený exploziv. Ty už jsi tam? Počkej, já si musím vypnout tu. Ne, ale vezmu si tam nějakou výbušninu. Ty vole. Kunda. To ty držlo. Baráku, uvnitř, jsem mrtvej. Já viděl, že tam je. No, nepomohlo, že je. Ty vole. Když to nepřežiješ, já přivezem tu. Tohle nás musí přivít znova. Já se tady můžu restout ještě. Build! Jak vám šáču to, pojď mi. Pěterin. Zundikaji. Můžu tam nějak divně mluvit. 0, 3, 0, 5, 7. Ready for orders. Ready. Na někdo za stromem. No. Jo, jsou čoče v baráku. Já jdu zase nalákat. Já jdu na bankovat. Ne, čekej, uhni. Ty mě neboj se toho, vole. Mají tam naběhnul. No, oni mají zavřený ty. Počkej. Tam něco buď propadnul. Hele, ty vole, on propadnul pod lahou ten čurák. Na nohu skrz už ne. Už jí zandal, hajky. Mají tam granát. Nemám granát, nebo mám rád. Hele, proč už mu se kouká noha? Ještě, já si ho jdu poškádlit. Asi jsem ho trefil do nohy, ale ta noha nějak nereaguje. Asi jakoby ne. Asi jsem ho netrefil. Contact technical. Tak jo, no. Hele, tady v tom bude se nálezit čisto. Můžeš si tady nabrat nějaký granáty. Granáty, oh, nejsem. Tak tuto granátu nevím kam si dám. Je tady heat grenade. Do RPGčka. Kdybys tady někde viděl RPGčko, tak mi řekni. RPGčko je v tom druhém domečku. Oh yeah, tyhle nehrá. Odkud to poslal? Já nevím. A mě to přijde, já jsem na to nespadl. Ne, ty, já ti tady... One, taking command. Ready for orders. Zas? Ach jo, já myslím, že si odpočnu. An open flame in a wooden house. That's smart. Open flame in a wooden house, přesně tak. Ale kde je ten zmrt? No nevím. Přepínám na termovizor, jdu se podívat. Kde se mají oheň? Tamhle vidím něco a to se nehybe. Nebyl jsi to ty, že ne? Možná nějaký paket loskrozil. Nějaký pozdní paket. Jak jsme tam stříleli. Ne. Tak jsou v jiné budově. Až zjistím,
jak můžu jedním okem koukat skrz termovizi a jedním skrz baráky. No je tohle barák nebo není barák? Jak se do toho leze? Aha, už jim, jak se do toho leze. Neleze. Tohle je ucpaný. Je to mý RPGčko, který jsi mi sliboval? Na tom prvním baráku, do kterého jsem les. Teď jsme sakra přišli. A jedno, ale takhle si můžu nějaký bouchačky vybrat. Type 115 6,5 mm, hezká zbraň. Jsme jaký sliboval granáty, ale tady žádný není. Vy tam byli, já jsem tam čuměl do nějaký bedny. Samozřejmě byli házecí a ne... Ne, kurva, zajímalo do jaký bedny. To je akorát rádio bedna. No počkej, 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 já jsem se tady, tadyhle někde jsem se to postavil. A jsem to lootoval jakoby z toho vojáka. Tak jste lootoval asi z něj? Ne, z toho ne. Ne, ne, ne. Parkela, kde to je? No ona je tady schovaná, ale já nevím, jestli se ní člověk může dostat. Jo, má dva granáty. Tady jsem takový ty chestrigy a tyhle věci jsem tady někde viděl. To jestli nevidíš, tak neotvíráš tu správnou vednu. Aha, to asi jedno. Regar bez granátů, bezpečnější volba vždycky. Tak, uhasejme. Kam někdo jde? Kontakt. Kontakt? Ještě já tady běhám. A já si tady jdu pro štěrkolku. Ono se tu nedá nasednout, dělá ve si prdel. Oh yeah, oh yeah. Explosive charge, tady si to krát, jo? Jo, to bude ono. Tak pojď mi. Je tam boxovat dost. To je nějaký sporták tady. Hele, ty jsi outside mission area, vole, ty hajzle vrakce. Tak fajn, na chvilku tam budu, ale... Jsem tady našel nějakou mrtvolu. Budu trošku přetížený, ale to nevadí. Jo, běhám, je to dobrý. Shit, that's Blue Cap. Watchtower, Sitrep, or Poxpin. The fuck? We being hacked here? Watchtower, someone's connected to... Wait. No, it's a burst transmission. We're seeing it too, Raider 1. Confirm point of origin, over. Raider 1, I say again, confirm point of origin. Raider 1, radio check, over. Raider 1, nothing heard, out. Raider 2, be advised, we've lost comms with Raider 1. Be careful, out. Hey, já jsem sral. Kde to bylo? Ale jsem o to 29 metrů. Co to odpálil? Nad náma, světlice. A, no, a do a, prdele, defend yourself. Kde seš? Hele, pojď sem. Pojď ke kulometu. Já tě budu vozit. To jsi posral, ne? No. Počkej, já tě nebudu vozit, to si není full out. Bingo fuel. No, tak počkej, tak já... Okay, já zkusím sundat ty otravy, až je uvidím. Mám problém poznat. Asi něco vidím. Nevím kde. Enemy fire! Soldier! 75 meters right! Vůbec nevím kde, jsou nějaký neviditelný zvrdy. To by asi nedoběhlo, se na mě spadli, já zkusím mu opatrně chránit. Jako, tuším ten zvuk, odkud jde, ale... To tady okolo mě švihá. Nevidím je, ale vůbec. Oni mají... Jo, oni jsou...